Čau lidi, tady Kumax Cooley, vítám vás u nového videa dneska ze hry Roblox. No a dneska si tady zahrajeme hru jménem NPC or Die. No a dneska tady nejsem sám, dneska jsem tady s kamarádem Markem, který si koupil můj merch. Čau. Takže jo, to je on. Vidíte tady důkaz, že si koupil merch. No a za 20 sekund nám to rovnou začíná, takže jdeme asi rovnou na to. Takže jdeme na to a uvidíme, kdybyste nevěděli, jak ta hra funguje, tak jeden je tady takový šerif a on se snaží odhalit NPCčka a tam budou jako klony mě, jeden budu já a ostatní jsou jako NPCčka, takhle nějak to funguje. Uvidíte za principu. Dejte určitě odběr a like, jestli jste neviděli předchozí videjka, tak se na ně určitě koukněte. Jo, já jsem rovnou šerif takhle ze začátku. Tak najdeme tady pana Marečka a ostatní. Tak uvidíme, jestli se mi povede vyhrát. Jo, ještě mám jednoho borce jako šerif. Hele, tady je první, ale tohle může být klon, ale může to být i Marek. Hele, tady se někdo otočil. Já si myslím, že jsi jasný. Tak to jsem jaksi pokazil. Nevadí, stává se. Kdo ho to vzdělal? To byla ty? Byla. Já jsem prohrál. Já jsem umřel. No nic, ličky, jak to se nepovedlo. To bylo rychlý, počkej, ještě je tam ten šerif? Jo, ještě tady. On má ale jeden život, tak to bude rychlý. Tak dobře z toho otočil od něho. To jsi byl ty, ne? Jak se od něho otočil? Já se nemůžu koukat, abych mu neradil. No, každopádně... Hej, ale ten šerif je AFK, co děláš? On je úplně blbej. No a jestli byste chtěli taky tady tento krásný merch, co má tady to NPCčko momentálně, tak stojí jenom 10 robuxů, takže kdybyste mě chtěli podpořit, tak můžete. Já mám momentálně taky na sobě. Každopádně, teď jsem kriminál, co seš ty? Taky. Ne, jsi šerif. Nejsem šerif. Seš? Jsi kriminál. To vidím, že jsi znal, že šerif, average. Vadí. Takže každopádně ličky, teď se musíme soustředit, aby mě Mareček neodhadal. Ale, teď to zkusím. Možná zkusil, ale to je jedno. Ne, nech mě, ne, Marku, ne. Netrefíš se. Já jsem pařil před tebe a ty jsi se otočil. Takže já jsem to byl úplně jiný. Netrefíš. Jsi levej. Ty jsi tady s tou zahrou na hoňku. Tak nic. Já myslím, že tě nachytám na toho, co šel za tebou. Ne, já jsem za tebou a ty jsi nějak hrozně otočil rychle. Jaj. Se mi nepovedlo, ale byl jsem poslední dokonce rozbýval. To se jako hodí. Každopádně, kdybyste chtěli vidět, nebo chtěli byste vidět nějakou hru, co bych natočil na YouTube, tak určitě napište do komentářů, co bych si měl zahrát příště. Já to když tak natočím. Takže lidičky, za vteřinu nám to začíná, klasicky. A uvidíme, kdo bude šerif. Nechtěl bych, počkej, my jsme na lobíčku jen 2. My jsme na lobíčku jen 2? Tak to je voníče malá. No to je. To bych chtěl najít potom nějaký server, tak počkám, to nějaký najdu. My jsme tady jen 2, vážně. Tak počkej, ty jsi ale tady úplně všude. Jak tě mám odhalit? Tak nic. On se divně otočil. Hele, tam někdo mlátí. A přestal. Marko. Co? Počkej to. Cože? OK, tak tenhle je jasný, kámo, to musí být on. No to mi nedělej. Tenhle to je on. Bez tak, on se tam úplně nějak díví o to. Tak ty jsi mrtvej, kámo, jestli to děláš. Počkej, tamhle někdo? Co? Takže to tamhle. Ne! Tak se mi to nepovedlo, no. No, protože já jsem měl poslední život, že jo, já jsem nechtěl riskovat, to, ale já jsem si myslel, že seš to ty. Ale ne, jak jsem byl u toho baru. A jo, tenhle, no. Je tam jiný server? Já bych dal ještě jednu hru, protože bych chtěl si zkusit proti tobě, jak budu všude já. To bude takový zajímavý. Takže uvidíme.
Jo, já jsem tady parkour master normálně, lidičky. Si určitě zaslouží like, že jo. Kámo, ale jako třeba to je strašně těžký dojít k tomu tasku, hej, co mám udělat? To je kam úplně mega těžký, hej. Si děláš srandu! Let's go! Ale jak jsi věděl, že jsem to já? Hej, jak jsi to věděl? Já to znal, jak říkáš. To je hrozně těžký dojít tomu otázku, a ty se začal smát trošku. Ale, já to nemůžu hrát s tebou, těžký strašně. Yes. Já jsem, přiznám se, víš, jak byl vedle tebe ten Kulak School, to jsem byl já. Tak, který byl tolik kde? A ne, ale já jsem byl teď ke konci, jsem byl vedle tebe, co s někoho střelil. Hej, kam až mám jít, já na to mám 20 vteřin, to nestíhám. Já umřu. Ne, já jsem poslední. Tak to je konec. Počkej, já jsem vyhrál. Jo, kam já jsem vyhrál. To je poprvé, Let's go. že jo? Se mi to ještě nepovedlo. Poprvé, kam, no má, já jsem výherce. Vidíte, já jsem NPCčko. No, bohužel. Jo, jsem jediný, kdo přežil. Let's go. Hele, budeme sledovat tohodle. Já budu takový, jako že budu sledovat. A uvidím, co udělá. Ale jako tohle je zatím můj největší adept. OK, tak ty jsi otočila, jsi jasná. Jako upřímně, tohle seš ty, protože ty se strašně soustředíš. GG. Ty jsi totiž nemluvil, tak ty se soustředil, mě to bylo jasný. A ty seš divná. Tak nic. Kamu, kde musíme se rychle. No našel, protože ty jsi byl strašně divnej. Ty jsi byl úplně poznat. OK, jak tamhle borka je jasná. Ty jako co děláš, hej? Ty co děláš? Co zkoušíš? No jasně. Hej, já jsem moje šerif. Úplně jasný, kámo. Já budu... Hele, jak zdrá. Hele, podívej, bude to on. O co? Ne, není. Zajímavé. Tamhle ten zdrá? Jeden z vás to je. OK, tak šerif mrtvej, nevadí. Jako ty jsi žesnej, kámo. On svítí, on svítil. Jo. Tak dobrý, tak jsem vyhrál, už po druhé. Ať si můžu sestřelit všechny kokci. Protože jsem vyhrál. Ne, už nemám náboj, nevadí. Každopádně to je druhá výhra. Dáme to ještě do třetice všeho dobrého, co ty na to? Třeba vyhraju 3krát po sobě, to bylo pěkný. Kámo, kolik nás tady zase je, on to vždycky lívnou a pak to joinou. OK, že jsem tady, OK, tak Borka, tak tamhle Boris vyskočil. Já nevím, kde už je, jak je, ale viděl jsem ho vyskočit. Takže ten je jasný. A tenhle div mě zatočil. Tenhle div mě zatočil, s bojem Marku. Tak nic. Kámo, kde je ten borec, co má... OK, tak ty jsi jasný. Hej, on se schovává! Včetni, s bojem. Tak ty jsi jasný. Přes celou chodbu jsem viděl, jak jsi tam... tak ty jsi taky jasná. S bojem. No ty jsi byl úplně v dálce a tam se ukázal ten vykřičník. Když udělal ten tás, tak se tam ukáže vykřičník, ale ty jsi u toho stál, že jo? Tak to bylo jasný. Takže... Jo, a fakt, že jsem vyhrál 3krát po sobě, tak dáme ještě jednu hru, když je to takhle rychlý. To mě jako nebavíš, takhle furt vyhrávám. Special round, to jsme ještě neměli. Tak to je nějaký dobrý, hej, na poslední hru special round. Jeden... A všichni mají stejného avatara. Tak to je skvělý. Tak nechtěl bych být šerif. Nebudu. Jsem kriminálník. Já jsem šerif, no. Tak, ale víš, že všichni mají stejný avatar. Všichni jsou já. Oni jsou všichni já. Tak to je skvělý. To je prostě, když si koupíte můj merch, tak tady v té hře prostě budete vždycky vy. Kamarák, nechci, aby to skončilo takhle rychle. Tady Borček dělá ta... To si děláš srandu. To si děláš srandu! Ty jsi nějakou vážně dal? Jo. Cože? A to jsem říkal, že to by bylo crazy, kdybych ti dal. Já mám mohl strefit koho... Ten před tebou podle mě to. Jo, ten úplně zakličkoval, vole. Teď jeden z nich to je, no. Dobře ty.
Kámo, tak mohl strefit kohokoliv jiného, ne prostě mě, ale počkej, tak na to si počkej, jestli se tam ukáže vykřičník, co to dodělá, tak je to on. Počkej. A ne, není to on. Vykřičník tamhle vzadu. A asi mám tu, který to je, ale nechci ranit blbě. OK, běž rovně. A ty dělá kanon. Ale nestřílej ho. Já si myslím, že je to tenhle, no. Ten před tebou, ale nestřílej ho. Počkej, jestli se tam ukáže vykřičník, tak je to on. Jo, zdrá, Trevo! Ne, bacha, on zdrá, to vidíš. Trevo! Dobře, ty. Jo, a za tebou svítí, červeně, to je on. Dobře, ty jsi to vyhrál. Nice. Dobře, ty, hej. No nic, kde seš? Se tady rozloučíme. Takže lidičky, já bych to tady s váma už asi ukončil. Vyhráli jsme tady asi nějakých, 6-7 her. Vyhrál jsem 3krát po sobě, Marek tady vyhrál 2krát. Takže moc děkuji, že jste se koukali, dejte určitě odběr a like. A jestli chcete natočit se mnou takhle videjko, tak si kupte merch, stojí jenom 10 robuxů. No a to je tak asi všechno, co bych vám řekl. Jestli jste neviděli předchozí videjka, jak se na ně koukněte, dejte odběr a čau.